Vítám vás ve stupně, kde bych vám rád představil pěkný dům k prodeji. Dům o dispozici 3+KK, který má zrekonstruované přízemí. Je zde u něj pěkná velká garáž. Zahrada, která má v přední části místo na posezení, je krásně udržovaná a ve druhé části je dostatek prostoru na parkování vozidel. Pojďte se na ten dům se mnou podívat. Dům je zděný, dvoupodlažní a je podsklepený. První podlaží je o dispozici 3+KK a je kompletně celé po rekonstrukci. Druhé podlaží, respektive podkroví, zrekonstruováno ještě nebylo a dala by se tam tedy udělat pěkná půdní vestavba. Dům je napojený na obecní vodovod a obecní kanalizaci. Elektřina je k dispozici 230 i 400 V. Ohřev teplé vody je zajištěn bojlerem o objemu 120 litrů. Vytápění v pokojích je řešeno elektrickými přímotopy, a navíc jsou v jednom z pokojů kamna na tuhá paliva. V místnosti, kde je kuchyňská linka, je částečně elektrické podlahové vytápění. Dům je ve velmi dobrém stavu a není potřeba na něm nic opravovat. Je rovnou připravený k nastěhování. Velmi pěkná je zahrada kolem domu. Je krásně udržovaná, osvětlená a jsou zde i dvě elektrické zásuvky. Je zde i nově postavená terasa s pergolou. K domu také patří pěkná velká garáž i s montážní jámou. Zvenku je dům odizolovaný proti vlhkosti a kolem je položená drenáž. Na zahradě za domem je i místo na parkování vozidel a vedle domu je v zemi zabudovaná jímka na jímání dešťové vody. Pokud byste rádi bydleli pár kilometrů od Plzně v domě, který je kompletně připravený rovnou k nastěhování a navíc s pěknou, udržovanou zahradou, může být pro vás tenhle dům velmi zajímavou volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto domu a případně i financování hypotečním úvěrem. Zavolejte mi, rád se tady s vámi potkám na prohlídce.